Čaute lidi, dneska hrajem to jumping, jako hrál jsem to, ale mám nějaké pety, ale nějak mi to nereaguje, ale mám 0 peněz. Ale to hrál, že před chvílou, jo. A právě jsem připomněl tomu, tak prostě jsem to hrál. Protože jsem se rozehříval. Hej, zítra ve 14:00 bude video, to budu hrát fanouškami, takže se mě připojte někdo. Když tak se jmenuji tady. Jo, tenhle. Je zablokoval, takže se jmenuji P3.cz Potřítko 2016, jo, tak když tak to se jmenuji. No, nevím, proč mám jenom, no to jenom. No, pokud hledáte někoho, pokud se nudíte, jako vím, že se jen moc nenatáčím na ten YouTube už, ale někdy byste mi neřekli, co mám natočit. A jeden fanoušek už mi řekl, co mám natočit, takže já jsem to natočil. Takže já to natáčím právě. Takže teďka na mě to neskoušejte. Zítra si vyberte jakoukoliv dobu, napište to do komentáře, pokud to půjde. Nebo mi nějaký zavolejte, nebo to napište na nějaké video. Jo, a kdo bude první, tak to zahraju, to první. Jo, já skočím, nebo ne, ještě ne. Dobrý už. Kámo, ale hej, já jsem teďka vstával. Já jsem vstavěl. Kámo, to otevřela svůj tamhle. Lidi, jdeme do této vajíčka. Když ho otevřu, tak je konec videa. Jo? Jako jinak zatím, co mám říct, že jsem nechtěl končit, ale chtěl jsem, abyste to vy nějak rozhodli. Jako díval jsem se, ale nějak